slyšíme tady desky padlých první světové války. A tak se můžeme za ně pomodlit. Nejdříve naslouchejme Božímu slovu. Toto praví Hospodin. Hlasitě zajásej, Sionská dcero, zaplesej, dcero Jeruzalémská. Hle, tvůj král v tobě přichází, je spravedlivý a přináší spásu. Je konec, připomínáme si 100 let od konce první světové války a možná se nám to zdá být příliš dávno. Ale oni tam byli naši pradědové, možná pro starší dědové. A ty prababičky museli nést tíhu toho všeho doma s rodinama, s dětma. A pak vlastně všechny ty důsledky té války, která se přelila tak trochu do té další světové války, vlastně můžeme dnes i dodnes. A proto prosíme za pokoj a mír. Přejme si, aby v budoucích 100 letech jsme my i naši potomci nemuseli v Evropě řešit válku. Říkám umyslně v Evropě, protože všichni víme, že na světě je hodně ohnisek a nebezpečí, které by mohly způsobit rozjetí něčeho, co by nemuselo tuto planetu zachovat, krásnou modrou planetu, jak ji vidí naši kosmonauti.